Ahoj, moje jméno je Sába a společně s drogérií Teta jsme pro vás připravili sérii cvičících videí pro projekt Váš nový životní styl. Pro více informací o celém projektu navštivte stránky www.tetadrogerie.cz/proměny. Nyní nás čeká rozcvičení, které bude následovat před jakýmkoliv tréninkem. Tak pojďme na to! Rozhýbání celého těla začneme od hlavy, hezky v pevném postoji, lehce rozkročené nohy, podsazená pánev, ramena stažený dolů a jedeme jenom úklony hlavou na jednu stranu a na druhou. Volíme svoje tempo, který je nám pohodlný. Zůstáváme na středu pohled a jdeme do strany. Na jednu a na druhou. Snažím se dostat bradu vždycky co nejvíc k rameni. Zůstáváme na středu a jdeme nahoru. Pohled vzhůru a pod sebe. Zase opatrně rozhýbáváme. A pohled na střed. Tak, jenom ramena. Co nejvíc přitáhneme k uším a silou stáhneme dolů. Přitáhnu a stáhnu. Ještě párkrát. Naposledy jedeme dlaně, vytočíme dopředu a naopak vyhrbíme ramena dovnitř a vyprsím, dlaně dopředu, vyhrbíme ramena vpřed, naposledy a dopředu. Zůstáváme narovnaný a jedeme kroužky dozadu a vpřed. Jenom pohyb v ramenou, jinak tělo pevný. Tak, trošičku se pokrčíme v kolenou, zase srovnáme si podsazenou pánev a jdeme kroužky celýma rukama dozadu, lokty jsou lehce pokrčený a vpřed, dopředu, zůstáváme nahoře, propneme kolena, chytneme jedno zápěstí a jdeme úklon na jednu stranu, střed, zápěstí přehmátnu a druhá strana vytáhnem a vracíme zpátky dolů, ruce do boku. Jdeme jenom kroužky v trupu na jednu stranu. Zase opatrně, nikam nespěcháme. A druhá strana, měníme směr a zůstáváme na středu. No i si dáme trošičku blíž, ať máme lepší stabilitu a odlepíme si jednu nohu od země. Nejdřív chytíme koleno, přitáhneme, srovnáme záda, ramena stažený dolů a jedeme jenom kotník. Rozhýbeme jedna strana a kroužky na druhou. Kdo by měl jakýkoliv problém s rovnováhou, zasoustředí se očima na jeden bod. Pouštíme nohu, držíme rovný záda, jenom se zpevníme na jedné stojní noze a jdeme ťuk. Palcem se dotknu země a odlepím koleno nahoru. Ťuk a zvedám. Hezky pevný břicho. Ještě dva. A zůstáváme koleno nahoře. Vytočíme ho co nejvíc do strany, aniž by se nám stojná noha hla. Boky hezky rovně zpevněný. Protlačujeme příslo co nejvíc dopředu. Spojím ruce a jedeme ťuk. Palec ťuknu a zvedám koleno. Tak, zase jinak pevný střed. Nehýbe se nic jiného než noha v kyčli. A vracíme zpátky. Tak, jenom prošlápneme nohy, než pojedeme na druhou. Dáme si zase rozkročný stoj. Špičky jsou lehce vytočené ven. A jedeme nahoru jenom do výponu na špičky a vracím zpátky. Pevný břicho. Zase jenom prohříváme, rozhýbáváme nohy. Jedeme ještě tři, dva, naposledy a povolím. Vracíme zpátky nohy blíž, odlepujeme tentokrát druhou nohu. Nejdřív chytneme za koleno, přitáhneme, srovnáme si ramena, rovní záda a jdeme kroužky kotník, jedna strana a druhá. Pořád pevný břicho, stojná noha je lehce pokrčená. Pouštíme koleno, držím rovný záda a jdeme ťuk. Palec na zem a vytáhneme koleno nahoru.
Zase, kdo by měl problém s rovnováhou, zasoustředí se očima na jeden bod a tomu pomůže. Tak, necháváme koleno nahoře, vytočíme ho co nejvíc do strany, protlačujeme tříslo, stojná noha na místě, ta se ani nehne, lehce pokrčený koleno a jedeme ťuk zase palec a vytáhnu koleno nahoru. Ještě 3, 2. Naposledy vracíme zpátky a proklepneme. Tak, ještě jednou. Širší stoj, špičky, kolena vytočený ven a jedeme nahoru. Výpon, držím se hezky pevný břicho. Pořád ramena stažený dolů, rovný záda, ještě 3, 2, 1 a povolím prošlápnu. Tak, necháváme si širší postoj a jenom si jedeme kolenama dolů do pokrčení. Pořád si držím rovný záda, zase protahuju třísla, nohy, jenom chvilinku vydržíme, propínáme v kolenou a přeneseme váhu na jednu nohu, jedna noha pokrčená, zadek hezky dozadu, rovný záda, ramena stažený, tak zatlačím do proprýho kolene a přenesu váhu na druhou stranu a zase chvilinku vydržím, protahuju, žádný zběslý zbrklý pohyby, jenom s výdechem vždycky můžu trošičku zatlačit ještě víc a přes střed zvedám. Tak, aby jsme trošku ještě dozahřáli nohy, jedeme dolů do pokrčení, pořád si držím rovný záda a jenom rozmitám. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a povolíme, stáhneme hýždě a vykopeme nožky. Tak, poslední, na co se vrhneme, bude ještě rozhýbání zad. Otočíme se bokem, držíme si rovný záda a pojedeme pomalinku od brady. Brada dolů na hrudník, kulatý záda. Svěšujeme ruce dolů k zemi, hezky obratel po obratli. Kdo by cítil, že ho táhne vzad, tak si může trošičku klidně pokrčit kolena, ale hlavu má vyvěšenou společně s rukama a ťapeme pomalinku dopředu až do kliku. Chvilinku vydržíme tady v té poloze, ramena tlačíme dolů, lehce pokrčený kolena, lehce pokrčený lokty a ťapeme zpátky. Spevněný břicho, vyvěsíme hlavu, ruce a přes kulatý záda, obratel po obratli, zvedám nahoru, ramena srovnám dozadu, zakroutím a rozhýbání máme za sebou.